Haló? To je Ocean? Tady Gita Chandrová. Ano, správně. Hádejte co. Zase tady byl. Tady! Na Bannerman Road. Ven se nedostaneš. Tak zapomeň, že uneseš naše těla. Unést tělo mi dává víc síly a trochu víc času. Na co? Co je s tebou? Co když kecá? Ne, je nemocný. Vážně nemocný. Cítila jsem to. Zachycují jed moxolonské bažinné zmije. Džaduni mají vězení na jednom z bažinných světů kalistralské hvězdokupy. 20 milionů čtverečních centonů páchnoucího močálu. To zní krásně. Nikdo odtamtud neuteče. Toxin bažinné zmije je smrtící. Androvax umírá. Nemám moc času, musíte mi pomoct. Musím zachránit své lidi. Ne, tvá rasa je mrtvá. Tvá planeta se změnila v led, když vyhaslo slunce. U soudu mi řekli, že než byla naše planeta zničena, můj druh vyslal loď. Uvnitř byly stovky mých lidí v kryogenním spánku a havarovali. Na Zemi? Před 40 lety. Androvaxi? Zachycují zrychlený tep a zvýšený krevní tlak. Ve vězení jsem potkal boukenského piráta. Získal aktivační disk k trezoru zde na Zemi. Uvnitř je ukryta naše loď. Tak moment. Kdo by strkal vesmírnou loď do trezoru? Jak velký by musel být? Trezor vyžaduje dva disky. Potřebuji pana Smise, aby rozluštil druhý kód. Pomozte mi. Zničil jsem 12 planet. 12 civilizací. Pomozte mi zachránit aspoň jednu. Nemůžeš mu věřit, Sáro Jane. Zrovna ty to musíš vědět. Jistě, že vím. Androvax v mém těle byl jedním z nejhorších zážitků mého života. Ale byla jsem v jeho mysli stejně jako on v mé. Cítila jsem jeho bolest a smutek. Mstil se vesmíru, že mu vzal jeho lidi. A téměř zničil Zemi. Já vím. Pokud trezor existuje a je šance zachránit jeho druh, přes ty jeho zločiny ho nelze ignorovat. Ahoj, Sáro. To jsou mý přátelé. Ocean a Minty. To zní jako zubní pasta. Ráda vás poznávám. Jsme Auweis. Oh, velice hezké jméno. Anglická ufologická výzkumná antropologicko-jazyková společnost. Část E-Link. Omlouvám se, ale na létající talíře nemám čas a máme zrovna trochu naspěch. Slyšeli jsme, že tu viděli vetřelce. Mami, to se ti zase jen zdálo. Vím, co jsem viděla, Rany. Byl to vetřelec a běžel po vašem dvorku, Sáro. Jsem na své begonie hrdá, ale že by přilákali ufouny... Jsme zvyklí na skeptiky, slečno Smisová. Chtějí jen udělat pár testů. Vymyslel jsem to sám. Cokoliv projde svrchní vrstvou atmosféry, zachytí částice beta, včetně mimozemských návštěvníků. Tohle je najde. Detektor ufounů, chytré. Měli byste to vzít do dne D. Slibujeme, že vám tu nic nezničíme. Myslíš, že ten udělátor najde Androvaxe? Jsem si jistá, že ne. Celé ráno fungoval normálně. A jiný už nemáte?